Od listopadu loňského roku je v provozu první cyklodepo určené pro rozvoz zásilek po centru města na nákladních elektrokolech. Za necelého půl roku fungování doručili kurýři již více než 30 000 zásilek a najezdili přes 13 000 kilometrů. Ten provoz tak se ukázal, že byl velice úspěšný a je velice úspěšný a může pokračovat dále. To cyklodepo využilo velice vhodné polohy blízko v podstatě ve středu města, uvnitř Pražské památkové rezervace nebo na jím okraji a zároveň v poloze na hlavní komunikační síti na městském okruhu. Z cyklodepa kurýři rozváží v průměru 300 balíčků za den. Tento úspěch podle slov náměstka primátora Adama Scheinhera ukazuje, že zřizování takových cyklodep má smysl. Hlavní město proto plánuje vybudovat další. Pracujeme na tom, aby letos v létě vzniklo již druhé cyklodepo, opět na blízkosti městského okruhu, tentokrát na Andělu. Opět to bude na místo parkoviště, které bylo ve správě TSK. Máme velkou radost, že teď vznikne to cyklodepo na Andělu a rozhodně budeme uvažovat ještě postupně uvažovat o nějakých dalších možných lokalitách v Praze, kde by to bylo možné rozvíjet. Lokalita Anděla je dobře dostupná pro dodávky, které zde budou překládat zboží, jelikož se nové depo bude nacházet přímo pod městským okruhem. Kurýři tak budou moci jednoduše obsloužit i druhý břeh řeky. Depo vybuduje technická správa komunikací, která od 1. května také převezme kompletní správu a provoz cyklodepa na Florenci. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.